lidi, já jsem Vixi, zavítám vás tady na dnešním tréninku. To jsem já. To jsem. Já se musím představovat. No, Radek, kdybyste neviděli. Zatím teda tady nikdo není. Jsme tady jediný dva. Jediný dva, máme tak ještě půl hoďky, ale chtěli jsme se ještě zakopat. Bude to o tom, jakože, co děláme před tréninkem, jako já s Radkem, že tady kopem a takovýhle. No, to prostě uvidíte, já to nebudu zdržovat a už mám, jak chci zabít. Chci mě zabít. Zlobivý Radek. Pojď na hlavu. A je tam. Jo. To je moje hlava. Takže já to nebudu zdržovat a užijte se video.
Budeme kopat dvakrát levou. Takže tohle už bude konec videa. Za chvilku začíná trénink. Ještě bavonek. Offside.
Tak ukončíme trénink, takže už pomalu končíme a budeme trénovat. Takže já se tady s Radkem loučím. Aj. Jo, a ještě bych chtěl pozdravit u holky z elementárků. Tady zdravím. Aj. A tohle už je všechno k tomuto videu. A se s váma loučím. Děkuji za zhlédnutí. Dejte odběr, jestli ho nemáte. A čau.